Zdravstvujte, tavarišči. Vítá vás Zipák a máme tady Metro Last Light. Hrozně jsem se na tu hru těšil. Mohl jsem si taky vyzkoušet o víkendu. Takže super. Bohužel jsem neskoušel, jak to bude s natáčením, takže teď to zkouším jakoby na poprvý. Takže vůbec nevím, jak to bude fungovat. Podle toho, co teď vidím, tak to bude dost pomalý, takže se možná některé ukázky trošku opozdí. Ale s tím já bohužel už nic neudělám. Takže dohrál jsem Metro Last Light na originální režim, což je vlastně to, kdo hrál Metro 2033, tak je určitě tak prostě zvyklej, tak bych vám to doporučoval hrát, ale já si to s váma zkusím na hraničářský režim, což je vlastně mod, co býval na 2033, ale teď ho přiložili za $5, takže možno ve hře, takže hrát. A máme tady hardcore, zkoušel jsem to, ne. To po mně nechtějte, to ne. Ne, že by to bylo nějak těžký, jo, ale opravdu někdy potřebujete vědět, co potřebujete sebrat. Aha, to nebude pro mě, to by bylo na hodně dílů. A já to potřebuji dokončit tak aspoň do těch 25-30 dílů, jo, což je tak nějak maximum. Takže si to s vámi dám na hraničáře. Což je v hraničářském režimu, je normální obtížnost, jsou HUD zobrazení uživatele velice limitovaná a herní nápovědy nejsou pro větší zážitek přítomná. Nepřátelé jsou mnohem silnější, ale taky ty. Sakra. Jo. Souboj je napjatý, strategický a brutální. Munice je velice vzácná, počítá se každý náboj, takže to bude pro mě ideální. Takže já dám hrát. Super. Nastavení gamy. Já si myslím, že to takhle bohatě bude stačit. Možná s tím sjedu ještě takhle níž. Uvidím, to se bude všechno postupem hry měnit, jo. Tak jo, odkliknu to enterem a začíná ukázka, doufám, že nebude posunutá, když ano, tak se vám mluvám, ale dneska už není problém si když tak nějaký ty ukázky najít. Tak jo, doufám, že se vám tato série bude líbit a já tímto spouštím krásnou, doufám, že úspěšnou sérii na mém kanále. Klik. Černé появились позже, со стороны ботанического сада. Черные. Огромные, на голову выше самого высокого человека создания из ночных кошмаров. Жуткие, как вывернутые наизнанку люди. Чудовища, рожденные, чтобы нас погубить. Молва приписывала им чудовищную силу и неестественную злобу. Говорили, что они голыми руками разрывают вооруженных людей. Чё за... Это неправда. Правда strašněji. Tak jo, super, viděli jsme ukázku, jsem rád, že se to nějak nespozdilo, takže vypadá to, že všechno běží tak, jak potřebuju a jak chci, takže se vrhneme do dalších ukázek. Já vot tut nedaleko раньше žil, no do vojny ještě, na Petrovke. Один из всей семьи спасся, на работу ехал. Звонить пробовал, но куда там? Да это... Tak a máme tady první akcičku, tohle už ovládám já. Koukám, že mírný pokles FPS oproti víkendu. Ale to nám nevadí, tu tam je absolutní tma. Co se to děje? Ty, co se lekají, tak se teď nelekněte. Protože přijde BAF! Ahoj! Tak, a temný jsou takový docela velký svině, protože nám proměnějí přátelé na tyhle krásné příšerky a nakonec zjistíme, že si ty přátelé všechny zabijeme sami. Protože proč? Protože temný dokáží ovládat myšlenky, intuici a bohužel i realitu. Typa, kdybych tě nehetnil nalakovaný vpravo. A příběh začíná. Артём! Артём, просыпайся! Артём, это я, Хан. Кошмары. Неудивительно после всего пережитого. Послушай, Артём, я был на пепелище Улья Чёрных и видел там одного из них. Я сразу отправился к тебе. Это шанс, Артём. Шанс понять.
Они ведь пытались установить с тобой контакт. Только с тобой. А ты навел на них ракеты. Хан, ты как здесь оказался? Вон, немедленно! Да-да, Ульман, сейчас. Артем, нам просто необходимо поговорить с Черным. Я понимаю, что ты теперь в Ордене и подчиняешься Мельнику. Но надо убедить его отпустить тебя. Хан, я сказал на выход. Я доставлю вас к полковнику. Тут секретный объект, Хан. И тебе тут быть не положено. За мной. Собирайся, Артем. Я подожду у выхода из казармы. Пошли, сказочник. Takže jak jste si mohli všimnout, na první pohled, kdo z vás hrál Metro 2033, tak na první pohled jste nepoznali Chána, protože tam vypadal trošku jinak. Takže ty lidi, co byli v 2033 a že jich tady moc není, tak se opravdu v skutku dosti změnili. Tak už si můžete všimnout, že mám jinou ručku než normálně. Brnknem si na kytárku. Dobře, to jsme asi někde jinde, pustíme si kazeťák radši. Tak a vidíte, že prostě vpravo dole nemám nic vůbec. Je to prostě hrančářský režim, ten co jste mohli mít 2033. Metro se dosti změnilo od 2033. A to jak grafikou, tak i optimalizací pro systémy. Takže už se to tak nějak moc, nejsou s ním problémy optimalizační, ty tady máš kazet, ty nechceš to náhodou prodat všechno? Ne, přesně slyšet ta písnička. Jo, takže po grafické stránce se to dosti změnilo, podporuje to DirectX 11, ten nevím jestli byl 2033 podporovaný, takže to nechci nějak zavádět. Nepravdivé informace. Samozřejmě titulky si čtete, je to tady velice důležité. Pokusím se cestou sbírat takový poznámky, co tady jsou papíry. A tam jsou důležité informace. Většinou tam jsou informace, které vám v té misi pomůžou, ale vzhledem k tomu, že ty mise jsou dosti předvídatelné, takže ztrácet se v nich nebudete. Respektive nebudeme. Привет, Артём! Говорят, ты теперь полноправный рейнджер. Надо будет это дело спрыснуть. А пока давай тебя экипируем. Итак, приступим. Прежде всего, противогаз. Без противогаза на поверхности и шагу не ступишь. Одна пыль чего стоит. Фонит до сих пор так, хоть яйца запекай. Да и в метро есть зараженные участки. Не забудь фильтры. Конечно, противогаз смотрится и без них неплохо. Но ваш пользы от него тогда ноль. Так, а птички? Что тут скажешь? Все, что нужно для выживания в изящной оранжевой упаковке. Вот твой аванс за этот месяц. Я вам до телек комментарю, а сувек вам не цискакат, потому что вы слышали этот красный русский дабинг, потому что это ужасный, это овсом просто. Потом у любого торговца ты сможешь на них купить обычных патронов или нужное снаряжение. Takže vám to tak nějak chci nechat ten požitek z té hry. Jasně. Takže máme tady první výběr zbraní. Tak, co si vybereme? Tady máme klasického kalacha. A rádoby. Vzorku, tak počkej. Tak, dáme se změnit. A vzhledem k tomu, že mám limitovanou edici, tak tady máme RPKčko. A že už jsem dohrál hru, tak tady mám i kraťáska, což je AKS-74U. Tuším. Tak, ze začátku je to stejně jedno, takže jsem kraťase, protože pro mě nejvýhodnější a nejlepší, dáme si na to klasický Red Hot Sight a tlumič se k tomu taky bude hodit. Tak, jako druhý samozřejmě jsme v metru, takže určitě brokovnici. Postupem času se může vylepšovat a budou lepší a lepší brokovnice. Nejlepší je tady Saiga, takže to je hrozně awesome, to je prostě parádička, takže na tu se těším. Tak, tlumič na brokovnici, to by si tam dal jenom blbec, co neví o zbraních vůbec nic. OK. Tak, a je to tady. Je tady tmak v prdele, potřeba bych tady rozsvítit, tavarišti. Tavarišti světla. Nebudou? OK, tak si zkoušíme první brokovnici. Tak. Palet režim je tady úplně stejný jako 2033, akorát se to všechno rychlejš nabíjí, protože se poučili z minulých chyb. A vyzkoušíme si AKS-74U. Pasiva soudružná, tak, to se mi líbí. No, je to prostě klasika, normálka. Já si myslím, že by tohle jako představení zbraní mohlo stačit. A jo, ještě vám chci ukázat, když se vybije úplně komplet, jak tak nějak dlouho trvá nabíjení.
se vlastně takhle přebije, dá se tam rezervní náboj a pak se jí doobloží ty další. Tak, to samý AKSUčko, akorát, že mě štve, že vlastně vy máte ještě v zásobníku náboje, on vyndá zásobník a automaticky zatáhne závěr, jo, to je takový nepraktický, to se v reálu moc nedělá, že vlastně závěr se nezatáhne, protože tam jsou furt náboje. Takhle, jak to přebíjí, by měl přebíjet až po vystřelení všech nábojů ze zásobníku, což předvedu právě teď. Tak, tohle je správně, protože vlastně závěr zůstane vzadu, takže ho akorát musíte vrátit do zpětné polohy, jak byl. Tak, já si tady mám munici, to by bylo tak nějak všechno ke zbraním a jdeme si pomalu k Millerovi pro další úkoly. Slušný komentáře, by to tady chtělo sledovat, ale jak říkám, nemáme moc času, já to probíhám tak v rychlovce, rozhodně doporučuji si tu hru koupit. Opakuji, koupit. Открывайте ворота! Ты про Лесницкого-то слыхал? Михалыч, ты о чем это? У ребят из охранной лаборатории спроси. Код 44. Черт, что он там уже натворил? Открываем. То все дозвоним поступим часу, что Лесницкий уделал. А это пекна свинья. Ладно, пошли. Пошли. Так, дем. Jo, samozřejmě jsou tady i tyhle různé krabice, které se dají otevřít, ale ne tady, jo, to je všechno v průběhu. Klali vše, co mohlo potřebovat se jim v zagrobné žizni. Oružie, ukrašení, kolesnice, daže žony rabov. Takovou grobnicu mě ten bunker i napomínáje. Přestaň nesti jirundu. Tak, samozřejmě, kdo hrál Metro 2033, tak tohle určitě poznává. Ano, je to D6, jak nám Khan právě prozradil. Оружие множество, и коней гордых, и богатства несметные. Похоже ведь, правда? Вот только грабители и могил во все времена ждали проклятия. Хан, ты заткнешься или нет? Эй, что случилось? Говорят, Лесницкий что-то натворил. А черт его знает. Лесницкий был в лаборатории. Смена закончилась. Дверь вскрыта. Все разворочено. А Лесницкий пропал. Вот дерьмо! Так, а внутри там что? Хранилище там. Вроде химическое оружие. Хотя черт его знает. Капец. Сейчас мне полковник за Лесницкого раскаленную арматурину загонит глубоко в душу. А я как назло без вазелина. Yep, tohle bude sranda. Ладно, пошли. Пошли, OK. Так. Все-то мы D6 взяли. Но сколько ждут выходов и входов? Целый город, тайники, бункеры. Хотя, конечно, о такой базе можно только мечтать. Только что ребята вернулись с кольца. Говорят, а přesouváme se до vrchního velení D6, respektive hrančářů, Spartianů, takhle vám to povím. To se dozvíte postupem času, co všechno je. A to, co s tím souvisí. Tak točně. Проходите, a já, пожалуй, здесь подожду. Я к начальству сам, потом, без вас. Tak. Trošku jsou tady poklesy FPS. Я чувствую. Я просто уверен, что уничтожение черных – худшая ошибка в истории человечества. Что если они вовсе не хотели нам вредить? Что если мы с ними были просто несовместимы? Все, кроме тебя, Артем. Да, на твоей родной станции погибли люди. Хантер, лучший боец Ордена, тоже. А ведь именно он говорил, если мы не будем сражаться за жизнь, нас съедят. Это закон эволюции. Но в этот раз мы, похоже, поспешили начать сражение. Окей, так же пересаживаемся до местности верхнего велени. Так, Артём, Хан, у вас есть информация? Да, полковник. Тогда, пожалуйста, покороче. В ботаническом саду я видел чёрного. То есть одна тварь жива? К счастью, да. К счастью? Хан, что за бред? Черные худшие из всех угроз, с какими сталкивался Орден. Полковник, черный один, он нам не угроза. У Артема дар. Я думаю, он найдет с черным общий язык. Отпустите его со мной. Хорошо. Артем, отправляйся с Ханом и найди черного. С вами идет наш лучший снайпер. Анна! Есть! Зачем снайпер? Чтобы наверняка уничтожить черного. Что? Да как вы... Взять его! Убийца!
Вы совершаете ту же ошибку. Нет. Я выполняю свой долг. Вывести его. Артём! Это твой последний шанс искупить вину. Избавиться от кошмаров. Плюнь на эти бредни, Артём. Похоже, Чёрный уже успел покопаться у него в мозгах. Выполняйте задание и мигом назад. Скоро война. И ты мне будешь нужен здесь. Вперед. Что застыл, кролик? Давай за мной. Златичко, Аня, с тобой се познам ještě hlouběji v průběhu příběhu. Ale to se všichni dozvíte, až to všechno. Tak, tady máte poznámky. Tyhle já vám je přečítat nebudu. Ale kdybyste si to nějak vyžadovali, tak jako není problém. Komentářová sekce je vždy otevřená. Takže tohle je první poznatek. Buď to vám to budu číst, nebo si to prostě pauznete tu hru a přečtete si to sami. A druhý poznatek, než Aňa začne kecat, tak je nahrávací čas. Chtěl bych nahrávat do hodiny. Prostě 45-50 minut, jo? Žádný 30-minutový nic. Záleží, jak se vám to bude líbit, udělám to klidně po vás. Můžu, podle vás samozřejmě, můžu jako 30 minut, není problém. Záleží na vás. Podle mě je lepší těch 50, protože tady je hodně příběhových sekcí. Kecání a tyhle ty věci, takže určitě by bylo dobrý třeba ten delší čas. Mně to nevadí. Záleží na vás. Ale my se přesouváme, vítám nahoru. Ahoj, Aňo. Ještě skážeš, že věříš tomu psychopatu Ханu. Mír s černými. Já v jednom žaleju, že nebyla тогда na телебашні, не наводила ракети, не видела, как горит их поганый улей. Překlad není úplně дословный, co teď. Пустите к нам метро, чтобы они забрались к нам в голову и управляли нами как марионетками. Да это же все равно, что договариваться с дьяволом. Отойди от края платформы, подаем монорельс. Možná se divíte, proč jsem na začátku neřekl aloha, ale tak nějak u těchto krásných srdce rvoucích her nebudu se předvádět nějakým svým pozdravem. Tohle beru naprosto vážně. Dám karlik, vole, ještě zabiju, tyhle. Já počkej, já už se těším, já bych vám to teď řekl, co všechno bude, ale nechce se přesvědčit, já jsem rád, že to můžu hrát od začátku a na ten hrančářský režim. Tak, a tady to povídání, co bude v načítání, to vám vždycky nechám dokecat. Stojí na vršině telebášně, já viděl, jak rakety padaly na botanický sad, obrašají všech živých существ v pepel, plavě metal i stěklo. Никто и ничто не могло выжить в этом аду. Но Хан нашел там черного. Теперь мой долг и моя миссия — найти и уничтожить его. Завершить начатое. Стейна, ты не закончишь. Клик. Так, идем влачком. Респективно метром. A já si nechám karťáska, má AK-74. Раньше все это было обычным делом, а сейчас монорельс кажется фантастикой. Наши дети уже не будут знать, как им пользоваться. А внуки вообще будут думать, что это все боги создали. Samozřejmě dubbing mám v ruštině, protože je to klasika. A koukám, že ta gama je hodně krutá, protože vlastně vy vidíte jenom to, co svítí. Jinak ostatní věci jsou absolutně tmavý, což se mi líbí, takhle jsem to chtěl mít nastavený. Takže pokud vám tohle vyhovuje, je to fajn, pokud ne, tak mi napište do komentářů a i když tak trošku zvýším. Ale chci to dělat autentický a naprosto strašidelný, takže... Tak, gotov? Вперед. Привет. Так и. Видите, что меня заразило, když jsem tady poprvé šel. Koukejte se na ní, jo. Opře se o sloup. A spadne dlaždička. Opřu se já o sloup. A spadnou dlaždičky. tohle jsem viděl, jak to popadávalo pomalu. Tak jsem se tomu hodně divil, jak to udělali krásně. Jo, prostě penetrační model je tady úplně nádherný, i když, počkejte, já nevím. Počkej, tady roh. Jestli to bude střílet skrz. No dobře, skrz to nestřílí, ale... Jako... Myslím, že střelba nejde z toho, myslím, že střelba nejde
z prostředku obrazovky, jako tomu je u Battlefield, ale že normálně jde jako z toho. Jakože jde normálně ze zbraně. Aha. Dobře, tak jde z toho. Jde uprostřed obrazovky, ale to je takový negativ, no. Prostě chci to tak nějak zrecenzovat taky. Molodec, spravil se. Tak, ahoj, ty jsi tady měl smůlu, jak jsi tady dlouho, prosím tě. Jo, jak jsi tady dlouho, takovýhle partiáku tady bude dost. Tyhle, tady je v skutku tma. Tut vše čisto, vydvigajem se. Rozumím. Tyhle, tady je opravdu tma jak v řití, jak v metru. Jo, už tady funguje nabíječka. Nabíječka je klasická, akorát, že vlastně funguje tak, že v metru 2033 jste musel furt klikat, aby se to načetlo. Tady stačí kliknout 4x nebo 5x a máte to doplný. Tak, tak běž dopředu, já jdu taky za tebou. Tyvo, tady je mrtvo, sakra. Dávaj, zachodí. Ničeho ne zapáčkáš se. Dobře. Krásné očka. Modro očka. Clear. Dávaj naprava. Naprava, naprava, tak vidíš. Wow. Jo, samozřejmě fyzika je tady úplně stejná jako 2033, takže když uvidíte třeba, že střelím někomu takhle do hlavy, tak se nedivte, že třeba odletí ta hlava někam jinam, jo, je to prostě metro. Jsou tady chvilky, které jsou zvláštní a neautentický, ale nenaštvou vás, spíš vás pobaví i takhle. I posmotrim, krolik ty, ili kto? No jo, už jdu ty zajíčku. Hlavně běž ty, masku. Povrchnost, nadívaj protivagaz. Pasiva, tak. Jdem, samozřejmě když kliknete Dčkem, tak si otřete masku. Tak, všimli jste si, že mi to neukazuje žádný popisky, tedy, že to je prostě, jako kdybyste tam byli. A kam mám asi jinam čumět, máš ho tak pěknej. Rajcuje mě to prostě, tak se tam prostě musím koukat, jsem prostě chlap. Ani Artyom se tomu neubrání, viď Artyome? OK, tak si vylezem nahoru na povrch. Pomagíka? Když budeš hodná, tak jo. Tak, sice bys měla první listy, ale budíš... It's awesome. Zasnem baterku. Začíná zrovna mlha, to se mi moc nelíbí. Hlavnímu vchodu. Tam udobná pozice. Smogu držet větší teritorii. Já rozumím. Ty že vrodi. Hele, míčko 24. Для их воздействия. Так? А я простая девчонка. Мне туда соваться нельзя. Říkej mi furt zajíčku. OK, jo. Potřebuji si masku. Abych taky něco viděl. Tak. Pojď se tak mácíš. Tak. Super. Můžeš na mě rozčítovat. Jestli vdruk u tebe drognit ruka, já ne podvedu. Ladno, udači. Dobře, tak si tam vylez nahoru. Tak, hezky nám udělej Spideyho, i když on by na to šlo vylíst, ale podle toho, jak je to hladký, nevím, no. Už možná po těch křovinách taky. Tak co, holka, už tam seš, no, když tam nahoře už křoviny nejsou. Tak co, už tam seš? Už tam budeš, už tam seš. Tak, tak se mi to líbí, kotě, tak jo, super. My se posuneme trošku dál. A kdo hrál 2033, ano, budu to furt opakovat, tak si pamatuje tamhle tu věž. Přímo na mý 12. hodině. Krásná, nádherná televizní vysílací věž. Takže opravdu doporučuji si nejdřív zahrát 2033, abyste pochopili pointu, protože ten příběh na to samozřejmě navazuje a je to nádherný. Tak, tak. Je pravda, do sich pór što-то čedit. A хорошо вы тут все отутюжили. Одни воронки. No, já zas na to hrdej, zas tak moc nejsem. Столько времени прошло. Есть какое-то движение. Приготовься. На пролине. Это не черные. Это стражи. No, to je pěkný. A kde jsou? Říkala jsi napravo. Naprava. Сейчас я по ним поработаю. Jo, tady jsou. Markante. Jo, dokonce dávám na jednu ránu, jak to má ten hrančářský režim. Teda který? Jo, tak to je dobrý. To se mi líbí. Uspěl zabít. Drží, teď ještě nabíhnu. Ještě
Jo, to opravdu nevěstí nic dobrýho. Tak. Třeba by se dalo udělat i potichu, abych je nemusel střílet, ale tady to tak nějak asi udělaný příběhově, jakože nehrozí. Tohle jsou ty krysy, když si pamatuje. Akorát to bude možná horší s tím mým gameplayem, protože tak nějak se to laguje. To nezapírám. Dost se to zpomaluje. Teď ani nevím, na kolik jdu FPS. Tak, samozřejmě věci tady krásně lítají. Jak při nulový grace mít. Hej, jo, se v pořádku, neřvi na mě, sakra. Jo, půjdu doleva. Nevidíš, no to je dobře, to nevidíš. Co tu masku? Takhle, když není souboj, tak je to dobrý, jo, jakž takž. Samozřejmě byl jsem zvyklý na to. První změna, co pro vás bude, že když si budete chtít vyměnit filtr, tak musíte zmáčknout T. Já jdu, já se snažím, holka. Hele, černý. No, protože je malej. Počkej, kam mám jít, jo, tudy. Tak. Černý je tady. Já vím, kde je holka. Už za ním jdu. Oh. Kapse zmizel. Naleva, já vím. Čekej. No nestřílej po něm. Byl ještě užitečný. Pojď už, chcete zabít. To se všechno dozvíte v průběhu hry. To ona ho trefila, parchanta. Tak a máme tady další krásnou ukázečku. Když mi nebude utíkat, kam jsi šel? Tady seš. Ale no tam. A je to tady. Ano, minulo se krásná věc. A ještě krásnější je ta, když vám ji někdo ukáže. Ano, tohle jsme udělali 2033. Absolutní hovadina, co se mohla stát. Já slyším motor. Říše? Raj? Dobře. Guten Morgen. Říkáš dobré ráno, vole, a šlápneš mi na hlavu, takže mě omráčí. To jsi měl říct Guten Nacht, ne? Ty. Deutsche Svoloč. No, respektive ruská. Jsou rusáci, co mluví prostě německy. Co jsou něco jak? To byl tolik dětěnáš. Já uvěřím. On mě uznal. Uznal a spugal se. I smog na какое-то время вывести меня из строя. Этого хватило, чтобы оказаться в плену. Ано. Я на тирлиш, а не медала. Господин штурмбанфюрер, свежий штурмбанфюрер. Двое красных и боец ордена были захвачены возле ботанического сада. Около рейнджера был обнаружен мутант размером с ребенка. Он также был доставлен в рейк. Та это добрый. Ладно, потом разберусь. Что по этому? Подозрение в генетическом уродстве. У меня в норме все. Две руки, две ноги, пальцы все положено. Я нормальный, нормальный. И вообще, я гражданин Ганзы. Молчи! Это ты на Ганзе, гражданин. А тут подозреваемый в мутации. И это мы сейчас проверим. Если твой череп правильных пропорций... Ты пожалуйста, читайте, а в какой-то раз. Если нет, ты не тот человек, урод. Это произвол. Да стой ты спокойно. Что там у тебя? Так, 318 мм на 302. Смотрим в табличке. Ну вот, поздравляю. Ты мутант. Нет, пожалуйста. Мусоропровод. Вопрос простой. Какое задание выполняли в ботаническом... Сбирал китички его. У разведки своей спроси. Фашист недоделанный. Считаю до трех. Один,
Слава красной линии! Два! Да здравствует, товарищ Москвин! Три. Не надо, я расскажу, но не при посторонних. Меня убьют, если узнают. Этого во второй блок. Обычно Рейх не вмешивается в дела Ордена. Но тут нам одновременно попались Рейнджер, Красные и Мутант. Что все это значит? Говори, или получишь пулю. Бери офицера. Ах ты! No. To se nám trošku zkomplikovalo. I když tady ten parchan, co nám rádo by zachránil život, je taky pěkný hajzl. Nože stav sebe. Ty, já tak понимаю, z Ordena, ze Sparty, a já z Krásné linii. Naše начальники, может, в засосы не целуются. Красная но линия. Но простым солдатам что с того? Так, понятно, дистанционный замок. Я одно знаю, в одиночку отсюда не выбраться. А вместе шанс есть. А если ты не видели, что это R, так то знамена Reich, что же немецкий Рейх. Так, а что они там говорили про мусоропровод? Co by oni říkali? Je to rovna prostě do kanalizace, tak do ní hupsnem, co? Co na to říkáš? I vytrání jsme tady měli s klimatizací, no ty jo. Fakt je to tmavý, fakt se mi to líbí, jak je to úplně tma, úplně tam, kam nejde světlo, tak prostě nic nevidíte a to se mi prostě líbí. Tak to zmáčkni a jedem na to. Vybíráme se z toho konclagera, tam posmotrím. Rozumím. Tak šup dolů. Mimochodem už natáčíme 30 na minutu, což mi vůbec nevadí, protože to chci udělat do 50. Tak. Pozor tam dole, jdu za váma. A nic nevidíme. Až teď. Ano, udělal salto. Rádoby. Spíš takový parat kotoul. Vidím ty trubky, nejsem slepý, ale nemám baterku. Если бунт или еще что, вся тюрьма становится большой газовой камерой. Tady není nic pěkného k vidění, jo? Je to prostě kanál. Samozřejmě napište, jestli toho nechápe tak tmavý. Nebo zasvětli trošku. Двинули. Так, jdeme, no. Ё-моё. Я, конечно, слышал, что у них тут где-то концлагерь, но такие вот масштабы. Да. Так, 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 вон так. Вон там, на той стороне. Ладно, так, я первый, ты за мной. Только тихо, а то газ пустят. Так. Двинули. Двинули. Также musíte se tady držet ve stínu. To se snad podívejte. Jak pojete na světlo, tak vás prostě odhalej a nebere si to tak, jako že jste to udělal. Stín. Huh. Так. Кажись, проскочили. Ну-ка. Решетка. Reza vám říš. Nejde, víš? Chrena z dva, vidno málo kaši jel. Tut ne projti. Ale co když? Tady je žebřík! Ladno, kuda dalše to? Tady je žebřík. A što jestli... Jo, a co když tady po tom žebříku? Ano, přesně. Bratiška, a nuka podsadi. Když budeš hodnej, tak jo. Ty tam máš hovno na ty ruce určitě. Teď už je mám i já. Respektive na noze ty zhovněl, ale já už je mám na ruce. Ukaž, já nevidím ruce. Bohužel velký mínus, no velký. Ale vadí mi, že prostě není vidět postava. Ruce, tělo a to mě docela vadí. Myslím si, mohli trošku vyhrát. Tak. A сейчас představ, že ty maminka. A vy vůbec nic nevidíte, a já taky ne. Přigníš i potichoňku. Tady už tu gamu možná zesílím trošku, protože... Počkej, kde to bylo? Herní nastavení, jo. Tady už ji možná trošku zesílím, protože tady to bývá i dost tmavý. Takže třeba takhle. No, ono to není moc lepší, ale aspoň trošku vidím. A počkat, můžu to ještě zkusit trošku. Zesílit ji. Co by to bylo takhle světlý. Tak. Ono se to tam moc nemění, ale já teda jak tak rozdíl vidím. A tam rý! Privěď. Tak jdem. Čup. Tak, tady jsou samozřejmě vězni. To nejsou židi, ale to jsou prostě ty, co si myslí, že jsou nakažení tím Sairitem, tou nemocí, a oni přitom třeba ani nemusí bejt. Tak, teď nám řekni něco hrozně chytrýho. Dělám tak. Pavel. Pravo, Pavel se jmenuje. Já levo. Já svojho odvlíkaju, tu ty snímáš svojho. Verstein? Davaj, только раньше времени не начинай. Verstein, proč mluvíš německy, ty blbče? Jasně, že ti rozumím, vole.
8 let němčiny mi docela dost pomáhá. Knife. Teď jsem zmáčknul Včko, jo. Včkem jeho takhle podříznete a vlastně Ečkem ho chytíte jenom za to a dáte mu pěstí tím nožem do ksichtu, takže ho docela slušně obráčíte. Tak, jdeme hezky jako pozadu. Já si to můžu dovolit takhle hrát potně, protože už tak nějak vím kam mít, ale vám bych to doporučoval hrát normálně za plný gamy, abyste si to trošku taky užili a ohmatali. Já to dělám jenom pro ten požitek z té hry. Tak, zasně už to světlo, ať to můžu přejít. Tak. To vypadalo jak slunce, to jsem se taky někdy musel hrgo, tam je slunce a pak vyhodil pojsky a najednou tam byly halogeny. Dávaj na tu stranu, může tam vyjít podňat. Tak, tady máme další, sejdeme se nahoře, dobře, ok. Tak. Tady tohle. Co s tím? Teď vám ukážu to omráčení. Ahoj. To mohlo bolet. To v skutku mohlo bolet. Tak. Vylezem si nahoru. Tady si půjdem tudy. Tak. Ano, to je přesně to, co slyšíte. To jsou nože. Zabodané do těla. Tyve, to se mi začíná čím dál tím víc líbit, ještě když to hraju takhle s natáčením. Своего пацана, сынишку своего. Ну и... А тут еще этот торговец Ганзы. Продай, говорит, зверька, че... Сейчас вам до того буду так повидать, ale... бабки, говорит, дам. Прото вам ты титулки запли. И что, заплатил? Так, что за так попал? Тогда нечего здесь торчать. До такого худака газал ножи. Так я. Так се на не подивам. Tak, vypadá to, že tam nikdo není. Tak slezem z ty zrezivělý trubky. Tak, a máme tady první použitelnou zbraň, kterou můžete ovládat. Samozřejmě ovládá se středem obrazovky, takže je dobrý, když máte třeba laser. Nebo když máte zbraň, tak si můžete krásně namířit. A pak vlastně hodit až potom knife. Tak, máme tady poznámku, ta se otvírá tabem. A samozřejmě máte tady tenhle první díl. Vám to číst nebudu. Ale ten další třeba, když si to vyžádáte, tak vám to klidně budu přečítat. Akorát se pak nesmíte divit, že třeba někdy udělám nějaký přeřek a tyhle ty věci. Tak, montujeme žárovku, ať nejsme moc vidět. Ten indikátor na těch hodinkách, když to svítí modře, to se potom dozvíte, on vám to řekne v tom výtahu za chvíli. Tak je možnost, že vás vidějí. Nebo že vás můžou zahlídnout. No, oni vás zahlídnou. A když nesvítí, tak je to fajné a jste z obliga. Ty na mě svítíš baterkou, což se mi moc nelíbí, ale někdo mi píše na Steam a zabiju vás. Ty vole, teď mě málem ten hajzlík viděl. Ale nějak nereaguje. Takže Cčko. To se mi líbí, tady tohle, to se mi líbí. Ty nože, ty byly i dobrý v 2033. Tak, zavoláme si výtah. Tak. To víš, že se schová. Si tímhle si přivoláte mechanika nebo věci. Tak. A tady ho máme, parchanta. Kamu tam přispěčilo? Ty kdo takový? Da on eta, mimo prošel. Říz. Ne, to se netrefil. O, ale teď to byl příběh zásah. Jo, já jsem se předtím trefil. Děláš si srandu, že se ten nůž odrazil a trefil ho do krku? Tak to jsem nežral. Jo, tak vidíte, že odrážení tady funguje. Tak, revolver, děkuji. Děkuji, pane. To je právě ten indikátor. Jo, dobře. Tak, svítí indikátor, je mě vidět, já, počkejte, já zavřu ty dveře. Tak, teď nesvítí, teď svítí, protože se nasvětlí. Zasneme, ty vole, že tě nepálí ta ruka, ty vole, ty vole, a tady absolutní tma. Jo, já mám baterku, ale to teď zasnu, protože tamhle máme pána na holení, už vím, proč tady svítí ty reflexní mířidla. Plip! Sám bych to líp neřekl. Takže, je to super. Líbí se mi ta hra a všem jí doporučuji, rozhodně si ji kupte. Tak,
Tak. Tohle budu říkat velice často, protože to je jedna z nejlepších hlášek, co tady mohla být. I když je to takovýhle parcha. Tak. Privěť, tavarišti. Hezky si přejdi na druhou stranu, já se zavřu. Tak, hezky běž na druhou stranu. Je tady ještě jeden na tom obchozu. Oni o mě vědějí, sakra. Zasni. Tady si právě můžu pomáhat tím zaměřením, že zaměřím a hodím potom C-čkem ten knife. Akorát nevím, kde je na tom ochozu zrovna. No, zatím o nás nevěděj, podle hudby. Ty, tak se tam zalehnu. Tak. Ubi. Už o nás věděj. Oho. Počkej, ty tamhle sedíš, o tobě vím. Ale počkej, nech mě přebít. Tak, to skoro znělo jak headshot. A jeden je tady na ochozu. No, tak není, dobře. Už ho zlikvidoval asi. Tak. Ano, proslov má sám Fehler, což je vůdce. Kdo neumí německy, tak vám to když tak tady budu klidně překládat, mě to tak nějak nevadí. Tak. Hezky, osvobodíme všechny cely a bude klid. Tak, ještě na ně počkej. Počkej na mě, říkám. Já tady jenom vezmu si munici a to. Tak jo, už jdu. Tady byl ale ten. Yes. Kalašníková. Pojď sem. Jinak si ho moc neužijem. To je to RPKčko. No, RPKčko, to je 74, jo, ale tady je pod označením RPK, což je blbost. To je 74, klasika. Tak. Dneska už většinou jsou AKMka nebo 74, takže 47, to už moc nepoznáte. Tak jo, máme tady další ukázku. V 41. minutě. Pobíhu z fašistské tělmy prošel pod divizom vrak mojeho vraga, můj druh. I zavut toho druga Pavel. On komandir uničtožené razvědgrupy Krasných. Я никогда не питал особой симпатии к коммунистам, но Павел действовал как герой. Ну что, пока все тьфу-тьфу-тьфу. Ты молодцом, не зря тебя... Так, тейте таки добрый. Але познамка, тут си вемем. Тап. Так, тай первая странка. Здесь другая странка. Со мной не останавливайся. Я разумею. Так. Jdem tam. A tady má proslov sám File. Ochrana, ano, je to něco jako, co byli nacisti. Tohle by se dalo považovat za neonacismus. Legendární podzemný komplex D6. Grandiózní sklady, které lomí se od jedy, lékařství i oružia. Там хватит консервов, чтобы Рейх был сыт 100 лет. Там достаточно оружия, чтобы уничтожить всех уродов. А оно, тоже заимовост, але есть между ними и жены. Хм. Что там еще? Побег! Черт подери! Перебили охрану и скрылись! Так что вы тут делаете? Бэм! Арика Бридж. Так, достаньте за силу, небой достану. Так, рыхло утечеме. Ať нас не трефе. Я бежим, что мисил стачей. А ноги. Хоп! Уооо! Рыце Бридж. Окей, здрам. Почкай. Jo, propadl jsem se, neboj. Krásný kotou. Au. Co pak náboje? Au. Jo. To ocelovou paždbu by to mohlo bolet, respektive železnou. Čert, silná zaděla. Jo, to je v pohodě. Držíš. Od boku. Ne, suka, naruči. No, to nevím teda. Na zemlu, suka. To je zrovna ta Saiga, co on má. Jo, to je Saiga. To vlastně střílí broky, no. Kdo nezná Saigy. Je prostě automatická brokovnice, ruská. Vyhraj bránu. To s tím AK, to s tou 74 nebude problém. Já
Takhle se zbavuje lidí. Pro poklesy FPS jsou tady velký docela. Při střelbě. Нам удалось невозможное. Теперь моя задача предупредить орден, что черный пропал. Это значит признаться, что задание провалено. Но теперь, когда черный попал в метро, в одиночку мне его не разыскать. Нужно выбраться на ближайшую нейтральную станцию, а оттуда в полис, в штаб ордена. Павел покажет дорогу. Так, они так не акцент на старом участке, потому что мне это бабит. Теперь на театральную рвем, больше некуда. Окей, дайме тебе до ты станица. Ты как там, живой вообще? Молодцом, броник вещь. Йоп, то дело. Черт, тупик! Это блбый, вей. А ну, держись! Дайте это такие добры. Ау! Йо-йо-йо. Так си то дай. Ну все, приехали. Делать нечего, дальше на своих двоих. Окей. Айда за мной. Tak počkej, já se zapnu baterku. Tak jo, já si myslím, že z tohohle dílu by to bylo všechno. Pokud se vám tato série začíná líbit, tak se máte určitě ještě na co těšit. Já se budu těšit určitě u dalšího videa, protože na tohle hru jsem hrozně nedočkavej. Tak jo, já tady doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, tak like a odběr. A já se budu těšit u dalšího videa, kde se dozvíte, jak tady tohle hajzla. Ještě ne. To uvidíte v příštím díle. Tak jo, mějte se a čau.